Téměř každý Čech už minimálně jednou za život nakoupil v e-shopu. Od března nám ale nákupy přes internet pravděpodobně zkomplikuje ministerstvo financí. Pro e-shopy totiž nově začne platit elektronická evidence tržeb. Týká se to zejména v obchodním modelu, kdy je zboží placeno platební kartou přes takzvanou elektronickou bránu. Mimo online plateb bude pod EET spadat i platba na pobočce. Tu u nás využívá 26% lidí. Nejčastěji používanou metodou je platba na dobírku, kterou preferuje 36% lidí. 32% pak upřednostňuje platbu bankovním převodem. Pouze 6% z nás platí kartou online, ale i přesto se tato metoda stává čím dál tím oblíbenější. Platební kartou si myslím, že to je určitě výhodnější. Platbu kartou, protože je to nejrychlejší. E-shopy tvrdí, že jim EET ohrozí provoz. Přestože většina velkých e-shopů své platové možnosti měnit neplánuje, tak pro ně EET znamená nové komplikace. Elektronické shopy se do určité míry budou muset zákazníkům přizpůsobit. Znamená to pro nás bohužel extra náklady a znamená to pro nás i to, že naše IT kapacity blokujeme pro tento projekt. V tuto chvíli my jsme ustanovili speciální tým, který se bude těmito změnami zabývat. Pro nás to samozřejmě znamená vyšší finanční výdaje i více práce pro kolegy. Naopak v některých středních a menších e-shopech už možná nezaplatíme ani online, ani na pobočce. Několik e-shopů tak dokonce i zanikne, protože nebudou schopni obstát ve velké konkurenci s omezenými platovými možnostmi. Ty od nákupu odradí i mnoho zákazníků. Záleží, jak tu věc bych potřebovala, tak samozřejmě, když by to nebylo něco nutného a dalo se to zařídit nějak jinak, tak by mi to asi odradilo. Tak já beru jako platbu online jako jednu z výhod e-shopu, takže asi by mě to odradilo. U velkých e-shopů budeme moc nejspíše platit online a na pobočkách i nadále. Ale to, jestli si tyto platební metody ponechají i menší e-shopy, ukáže teprve čas. Pro Aplaus TV Lucie Linhartová.